Velké problémy mají v panelovém domě v Hradci Králové s jedním nájemníkem. Podle sousedů má byt plný odpadků, které už hromadí i na společné chodbě. Celé patro výrazně zapáchá a je zamořené hmyzem. O úklidu ale muž nechce ani slyšet. Před několika měsíci přestal Petr Kutálek podle sousedů ovládat své emoce a zároveň začal plnit svoji garsonku odpadky. Došlo to tak daleko, že dveře jdou jen mírně pootevřít a odpadky už zaplňují i společnou chodbu. Lítají tady mušky, objevily se moly, už jenom čekáme, kdy se tady objeví nějaká epidemie, něčeho. Je to prostě to mě po nich nezajímají. Nebylo by lepší to tam třeba uklidit a uvízt do nějakého smysluplného stavu? Budu chtít, tak to uklidím, nebo to prodám, ať to uklidí. Pan Matyáš na chodbě nainstaloval celou sadu mucholapek a kvůli hořlavinám mezi odpadky také pro jistotu požární hlásič. Jenže i jemu už došly síly a i kvůli miminku se z paneláku stěhují. To bylo mokrý úplně do černa. Teklo mi to skrz bodovku, žena vylévala denně 2 kýble vody. Kutálkův zřejmě odpadky ucpaný záchod zase vytrestal souseda pod ním. Pomoci se dovolal až po 4 týdnech. Městským strážníkům se podařilo dveře za neřáděné garsonky pootevřít a vmáčknout se dovnitř. Černá voda tekla, to byly fekálie, no. Smrdilo to tady jak v septiku. Já nejsem inženýr vodák, ale není to možný. Na moji manželku plivnu především a to prostě je konec, už se to jenom prostě stupňuje. Koupil jsem si rohlík se zaskočil, odpliv jsem si po ní. Úřady zatím majitelům bytů pomoci nedokázaly. Sdružení vlastníků nakonec uspělo až se žalobou. Kutálek ale příkaz na vyklizení odpadků dodnes ignoruje. Filip Pultar, televize